Ve volbách do poslanecké sněmovny kandiduje také komunistická strana Čecha Moravy. I předseda těch Filip, dobrý večer. Dobrý večer, vám otázky na začátek i pro vás. Poprosím, co nejkratší odpovědi, o to více času potom zbyde na další věci kolem vašeho programu. Jste pro přijetí eura? Ne. Má Česká republika přijímat uprchlíky z muslimských zemí? Proč by to dělala? jste v zájmu vyšší obrany schopnosti země pro znovu zavedení povinné vojenské služby? Ano, pokud to bude nutné. Je nějaký politický subjekt, se kterým byste za žádnou cenu nešli do vlády? Já si myslím, že takové vymezení, pokud je země ohrožena, nemůže být a nikdy nevíme, co se za čtyři roky toho volebního období stane. My neuzavíráme neprogramové koalice, většinou se snažíme jít se společným programem a nejsme ti, kteří někoho vylučují z politické soutěže, abychom dopředu řekli, že ne. Pokud někdo nechce jít s námi, je to jeho problém, nikoli v náš. Víte, koho podpoříte v prezidentské volbě? Budeme o tom jednat 27. října, protože nyní 9. září letošního roku střední výbor rozhodl, že zatím nestavíme kandidáta a po volbách podle našeho mandátu, který získáme ve volbách, se zachováme jako politická strana. Tak už jsem myslel, že to bude nejrychlejší anketa, rozhodně nejchle, ne, Ale nebyla ani nejpomalejší, <laughs> Vy jste říkal, když jsem, jsem kladl tu otázku, jestli byste s někým za, za žádnou cenu nešli do vlády, když je země ohrožena, tak, se, tak si takhle hrát nemůžeme, parafrázuji, země je ohrožena? Ne, říkám, že my nevylučujeme nikoho dopředu a jestli někdo nechce jít s námi, je to jeho problém. Ano, a, ale, ale, ale říkal jste, když je, země ale, ohrož, tak, je kaž, Česko kaž... v něčím ohroženo? Tak může být, samozřejmě, ta migrační krize se může prohloubit, teroristické útoky mohou uh, být mnohem intenzivnější, mohou přijít do, do České republiky a bude nutné najít nějaký společný program, abychom například ten růst terorismu zastavili. Hmm. Jste připraveni vstoupit do vlády? KSČ má určitě velké množství odborníků, kte kteří jsou schopni vykonávat exekutivní funkce. Nakonec jsme to prokázali jak na úrovni obcí, tak na úrovni krajů a není problém, jak to prokázali na úrovni celostátní. Chcete vstoupit do vlády? Nikoliv za každou cenu. Samozřejmě, kdyby KSČ vyhrála volby, tak bychom rádi tu vládu sestavovali. A spolupracovali třeba i s hnutím, ano. No to říkám, nikoho, nikoho nevylučujeme dopředu a je důležité najít e, společný program. Pokud bychom měli. S miliardářem jste schopni vládnout? Tak e, nejkrásnější příklad toho, jak, je, jak je některá hesla jsou sice líbivá, ale e, nejsou realizovatelná, je například postoj ke zdravotnictví. E, náš postoj je tak, že chceme, aby to byly neziskové zdravotnické organizace, kde většina těch prostředků jde na péči o zdraví těch pacientů a samozřejmě dobře zaplacení střední zdravotnické kádry a lékaři, nikoli v manažeri akciových společností nebo společnosti s ručením omezeným, kdežto pan Babiš si nakupuje divizi zdravotnictví a tam samozřejmě bude o zisk. On to nedělá kvůli tomu, no, tak aby tam byla vidíte, primárně já... péče. Jste si... Já jsem vlastně chtěl navázat, jestli to není něco tak diametrálně odlišného, že, že to vlastně vylučuje to spolupráci ne, ne, tak komunistů. Vyl, a... Vylučuje. Hmm. Mus, muselo by říct, že bude pro nezisková zdravotnická zařízení, že, že tady budou v České republice. To je, by byla zase naše podmínka, k tomu, abychom vůbec mohli takovou, takový program společný dát dohromady. Ale je to jasné, ten, kdo komu jde ve zdravotnictví o zisk, Není primárně spojencem naší reformy zdravotnictví, kde chceme jednu zdravotní pojišťovnu. Je přeci nelogické, aby stát měl tři zdravotní pojišťovny, jeden vlastní. Proč, je aby to mělo... je proč by to mělo být logické? Ne, proč je to nelogické? Se no, no, samozřejmě, proč bychom měli mít tři ředitele, tři uh, systémy uh, počítačové, softwarové, uh, tolik vybavení, když ten kmen který má VZP, je mnohem silnější a snadno by spravoval i ten kmenté zdravotní pojištění ministerstva vnitra a ministerstva obrany. Protože by někdo mohl nabídnout, když si ty pojišťovny budou konkurovat budou pracovat efektivně, budou mít lepší nápady, lépe se starat o pojištěnce, uh, ale... kdežto když to bude vlastně jedno. No to určitě nebude jedno, kdyby všichni pacienti byli pojištěni u VZP, tak by jeho české nemocnice, teď nemluvím za celou republiku, ale jeho české nemocnice měly více než 110 milionů korun navíc za výkony. Protože ty ostatní pojišťovny, spra... protože mají menší kmen, Samozřejmě vyšší e, provozní náklad na zprávu toho kmene, a to znamená, že na to samotné léčení zůstává méně peněz. Je potřeba ekonomiku, budeme-li se bavit o ekonomické situaci České republiky a sociální situaci České republiky, je třeba ekonomiku nějak podporovat? Samozřejmě, že e, není možné, aby to bylo samo samovývoji, že e, rozumné vlády se snaží ekonomickými nástroji řídit ten ekonomický proces tak, aby byl v růstu a udržitelném růstu. Například proto nechceme to euro, protože měnová politika je součást hospodářské politiky, která může řekl bych, podpořit ty jednotlivé náro... na... v... subjekty národního hospodářství. Právo na práci je jedno ze základních lidských práv, proto se říká, hmm. s domnívá, že každý občan, který chce pracovat, by měl získat vyšší zaměstnanost. Chceme zajistit především formou podpory či využíváním samozprávného a družstvního vlastnictví? Co to je? Tak já si myslím... Ne, že bych nevěděl, co to je za vlastnictví, ale jak to chcete podporovat? Takhle se zeptám. Tak samozřejmě tady skončila podpora těch... Bych forem vlastnictví, které jsou sdílené, a družstevní vlastnictví ztratilo tu podporu a my jsme přesvědčení, že pokud v ústavě je, že všechny formy vlastnictví jsou si rovny, tak není možné, aby si jeden, jeden druh vlastnictví byl zcela nepodporován nebo byl odmítán, a podle mého soudu družstva si zaslouží, je to. Historická forma eh, podnikání, historická forma spolupráce občanů, eh, lidí, eh, práce, takže v tom. Zkuste so, mi to na nějakém konkrétním příkladu. Nějaká obec má problém se zaměstnaností, taky, tak nějak konkrétně mi to popište, tenhle bod, jak to. No samozřejmě může založit eh, družstvo. Těch... Obec. Obec může samozřejmě být jedním z zakladatelů a, a pokud nebude zakládat svoji společnost, buď veřejně prospěšnou nebo akciovou společnost nebo společnost s omezením, může založit družstvo, kde bude například dostatek těch, kteří budou mít jako svoji profesi zedníky, truhláře a tak dále. A může proč by dělat... to dělala ta obec? A proč by to nedělala, když, když si chce udržet, udržet například kvalitu toho bydlení, kvalitu života těch lidí? A to neobospodaří soukromé firmy? A, a co, Já co, tam, tam samozřejmě říkám, co když tam nebudou v té malé obci, ty soukromé firmy? A bude to pro ně tak nevýhodné. Asi, asi o jejich práci tam není zájem. No dobře, ale e, ti lidé to budou potřebovat. A jak, jak Takže se to bude, bude doplácet z, z veřejných peněz? Ne, ne, ne určitě ne, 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 ne. Protože i družstvo je hospodářská jednotka, která ne, je ne. založena za, za účelem podnikání. Čili ne finanční a... podpora. Nikoliv, jako tam tam musí být. Ale e, proč by neměli, když mají tu zakladatelskou pravomoc, proč by to neměli udělat? Dle KSČM je potřeba řešit jiný režim valorizací u starodůchodců. U nich požadujeme rychlejší či vyšší valorizace. O kolik více by starodůchodci dostávali než přidáno než takzvaní novodůchodci? Ne, no, logicky, že to musí být rozděleno, protože kdybychom dali jenom uh, procentní zvýšení toho důchodu, tak u důchodů, které by byly 8-10 tisíc korun, což je průměrný nebo podprůměrný důchod, by, dejme tomu, to by bylo 40 korun, ale u toho, kdo má důchod 15 tisíc, by to procentně bylo mnohem vyšší nárůst, a čili ty vysoké důchody by rostly procentuálně více než ty nízké a je potřeba, aby ty, ty nůžky, které jsou mezi těmi starodůchodci a novodůchodci, aby se zmenšovaly, nikoliv aby se zvětšovaly. KSČM požaduje evropskou integraci na rovnoprávnějším základě. Co to znamená? To, myslím si, že to je debata, která navazuje na ten trochu, bych, nesmyslný výrok nejen pana Macrona, dalších a Evropské komise. Víte, my se nechceme smířit s tím, že tady budou státy první a druhé kategorie a ta rovnoprávnost tady není. Tady si někteří osobují. V, v tomhle přece smlouvy nikdo měnit nechce. Všechny státy ale, jsou ale... u stolu, mají nějaká právnost která jsou nějakým způsobem daná a na tom se nic měnit nemá. Ale, e, m, v čem to... rovnoprávnější? No V tom, že jejich podíl na tom rozhodování nemůže být e, jaksi, přehlasován jakousi většinou, která by omezila práva toho konkrétního národního státu. Takže požadujete... Pouze jednomyslné rozhodování. Ano, jednomyslné rozhodování, které. I když ty většiny jsou poměrně komplikované, ono to není jsou, jejich jsou, víc, tak se jsou zválí, ale jsou, to není důležité. Jsou velmi komplikované a navíc eh, znemožňují těm malým státům uzavírat koalice, které by pro ně byly výhodné. protože... A velkým státům zase znemožňují automaticky prosadit to, co chtějí. No, no, to kdyby ještě automaticky prosadili, tak kde bychom se ocitli. V tom, že... hmm. Už takhle je Evropská unie nadvládní organizací, nikoli v mezivládní. A ty pokusy, které tady tady jsou ze strany Německa, Francie nebo těch států, které nám chtějí vnutit kvóty, samozřejmě zvyšují ten odpor proti té bruselské byrokracii. Čili jednomyslné rozhodování. Ano. Pouze. Tak vystoupení z NATO v programu, referendum a vystoupení z NATO v programu máte. Ano. Píšete, prokázalo se, že NATO neplní úkoly, které má například tím, že není schopné chránit vnější šengenskou hranici. Ano. To je role to. A proč by když je ohrožen některý stát paktu, tak se má to společenství, Washingtonská smlouva se má zasadit o to, aby nebyl ohrožen. A na to řekl, že to není jeho starost. V tom případě potom vidíme ty... Teď mluvíte o migraci. O migraci, ano. ano. Ale my jsme jako součást Evropské unie, i když s tím KSČM nikdy nesouhlasila, Evropská unie poskytla 3 miliardy euro Turecku za to, že zabrání tomu, tomu velkému migračnímu toku. Za 3 miliardy Poslední euro by, by, zemědělské, by jednotlivé státy Evropské unie obhránili obránili ten vnější šengenský prostor. Takhle nemáme ani ochránit šengenský prostor, ani, ani 3 miliardy, které jsme dali jako výpalné Turecku. Pane předsedo, je vašich 11 minut je u konce. Já vám děkuji za rozhovor v událostech. Komentistů. Já děkuji, děkuji za pozvání. Děkuji.